Konkurence byla letos v soutěži Svět podle nás opravdu velká. 20 handicapovaných umělců přihlásilo rozmanité práce. Od olejomaleb přes mozaiky, fotografie a básně až po hudební skladby. Tahle akce je pro mě vždycky významnou akcí a mám ji velmi rád, protože se umění propaguje jiným způsobem, než jsme na to běžně zvyklí. Jsou to díla handicapovaných spoluobčanů, kteří se se svým osudem uměli vyrovnat a nejenže na tím přestali hořekovat a že nějakým způsobem se nezařit do sebe, ale naopak svými díly obohacují naši společnost. Každičký svůj den, žij tak, jak vás žít, ničeho nelituj, čas nelze zpátky vzít, že jsi dělal spoustu chyb, z toho se ponauč, život je učitel a tak dál se učit. Za píseň Nikdy nejsi sám, kterou sama složila i interpretovala, si druhou cenu odnesla Jiřina Koudelová. S vážnou nemocí se musí vyrovnávat už přes 30 let a daří se jí to i díky její kreativitě. Kromě toho, že zpívám a hraji na kytaru, tak i vyšívám a píšu knížky a básničky. A jako hodně mi to pomáhá v tom, že mě to uklidňuje, dává mi to smysl do života a naplňuje mě to. Je to takový relax. A tohle už je vítězná práce od Dušana Urbaníka. Malované krabičky, mapy myšlenek. Třetí skončila Michaela Kortyšová s filigránovým dílem Můza Hanka, tvořeno srdcem. Každý si neseme nějaký ten handicap, ať už je větší či menší, ale co je na tom pěkné, je to, že můžeme podpořit u těch, kteří skutečně ten handicap mají větší, aby se mohli vyjádřit. Když se podíváte na ta díla, která tady jsou, že to není nějaké umění, které bychom měli podceňovat. Naopak, takže já to vnímám vždycky velmi pozitivně a jsem rád, když se můžu takovýchto akcí zúčastnit, protože je vidět, že to má velký význam. Projekt Svět podle nás podporuje Moravskoslezský kraj celoročně. Lidé s různými typy postižení mohou docházet na arteterapie do Ostravského domu umění. Letos tam pro ně uspořádali už více než 100 výtvarných a muzikoterapeutických díl. Lena.